příště si v rámci živého Betléma připomněli život Ježíše Krista, s kterým jsou vánoční svátky neodmyslitelně spojeny. Chtěli jsme si tím prodloužit vánoční svátky a lidem ještě trošku prodloužit tu vánoční atmosféru. Mám velikou novinu. Dnes v noci se v městě Betlémě narodil Spasitel, Kristus Pán. Ale jak ho poznáme? Najdete nemluvně zavinuté plenky. Početný dav se v tento den sešel v centru obce, aby zhlédl originální zpracování tohoto dobře známého příběhu. Hraje to hodně herců, protože tady jsme spojili síly kulturní komise, Schola Pišť a hodně lidí přišlo asi proto, že byli zvědaví na naše vystoupení. Je to první živý Betlém v Píšti. Účinkující si dali záležet jak na kostýmech, tak také na kvalitním ozvučení. I z dálky tak bylo možno se jen poslechem nechat unést k Betlému. Vše doprovodili také krásné písně v podání místní scholy. Všichni účinkující to vynikající krásně zvládli. Já jim chci poděkovat, aby i nadále toto vzkvétalo. Tato akce se v obci konala premiérově. Určitě bychom chtěli všem poděkovat. Jsme moc rádi, že nás přišli podpořit a že vlastně to naše chystání a nacvičování nebylo zbytečné. Posvěť nám na cestu zemních dál, ty hvězdo Betlémská, kde je náš král. Z Píště Markéta Plačková.